Areál staveniště v Pražských Bohnicích se proměnil v místo postižené zemětřesením nebo výbuchem. Záchraná brigáda kinologů zde totiž uspořádala ukázky výcviku záchranářských psů. To jsou psy, kteří se učí vyhledávat osoby, které jsou zespené posutinou. Ale zabýváme se i výcvikem, třeba vyhledávání osob ztracených někde v lese nebo na ploše a případně vyhledáváním utonulých na vodní ploše. Jsou tady psy jak začátečníci, kteří s tím výcvikem teprve začínají, tak psy už zkušení, kteří mají složené vrcholové záchranářské zkoušky a jsou tudíž použitelní v praxi. Během zhruba hodinového programu se veřejnost mohla seznámit se základy výcviků záchranářských psů nebo se dozvědět, jak dlouho trvá, než vycvičený pes člověka v sutinách najde a další zajímavosti. Kvící k takového záchranářského psa probíhá zhruba tak tři roky, ale ten pes se samozřejmě učí celý život, protože. Vždycky se mění podmínky, jsou jiné terén, jiné povětrnostní podmínky, jiní figuranti, jiné prostředí, jiné rozpoložení toho psa. Takže každý ten zážitek je pro ně naprosto jako ojedinělý a je potřeba s ním trénovat celý život. A co se týká jako rychlosti vyhledání toho člověka zasypaného v sutině, tak to záleží samozřejmě na typu té suti, taky na povětrnostních podmínkách, pokud je horko, tak je to trošku jako stížené. Ti psy jsou možná s nás unavitelní. Případně to záleží ještě na kondici toho psa. Tak... Ale většinou během třeba 20 minut, ty sutiny nebývají jako velké, takže během 20 minut ten pes je schopen vyhledat tu osobu, pokud tam teda nějaká je. A většinou se to dělá tak, že se používá vlastně i další pes na překrytí toho terénu, aby teda se ujistili ti psovodi, že ten terén je čistý nebo že ten pes označil správné místo. V současné době registruje záchranná brigáda kinologů zhruba 60 členů. Snahou záchranné brigády je hlavně simulovat tréninky tak, aby odpovídali reálným podmínkám. Vím, že jsme vyhledávali chlapečka asi dvouletého, který se ztratil, byl nalezen asi 2,5 km od domova a tam jsme použili vlastně taky tyto psy, který nehledají teda specifický lidský pách, ale běhají po terénu a revírují a naštěstí se chlapečka jako podařilo zachránit. Bylo to teda nějak v poslední minutě, ale zachránili jsme.